Tohle bude taky asi nějaký dobrý dokument docela. Jsem viděl, že tam je Isaac Hexton. Empire tak Maker 2. To no, nemusíš to stahovat, že? Já dokoupím. Tady to máš celý. Tak už mi bývalo hrozně málo. Nešťastná píča diverska. Ty jo, tak to už je docela over the edge. To by mohlo hrozit i warningem. Případným si tam, to je minimálně za volby. Tohle fakt není hezký. Já jim na to upozornit hráči. Jako hlavně... V případě dealer. Tak jediný, kdo na to může upozornit, je ten Kazach, pokud se nemýlím. Je tam už nikdo jiný, kdo umí rusky, nebo kdo hovoří rusky, asi nesedí. A... Problém je, že ten pán, pokud hraje v Rusku, bude hrát nějaký kešovky a turné, bude na tohleto hrozně zvyklý. Tohle to je...